Nebylo. Ne, opravdu, opravdu. Musíš vysvětlit. Ne, prostě dej mi pokoj, mě to nezajímá. Většina lidí si myslí, že když někdo začne abstinovat, že je vyhrán. Všichni mu věří, všichni mu fandí a nakonec všechno dopadne někdy jinak. Kdy jsi byla tak dlouho, babeto? Přece v našem baru, tam co pracuju, jsem barmanka a ty bys to měl nejlíp vědět, když jsi mi ten bar koupil. Zavíračka je v 11, jako šéfka na ní máš trvat. Hlavně, že ty jsi vždycky trval na zavíračkách, vy. To tvoje věčný alibi. Co bylo, bylo, teď je teď. 3 roky abstinuju a já nechápu, proč vypínáš mobil a chodíš si domů, jak chceš. Jo, a ty jsi to nedělal. Celý léta jsme byl k ničemu. Když jsi přišel z práce, už jsi měl a teď mi tady budeš kázat. Jenom proto, že už nechlastáš, si nepij. A nech světa se tučí. Kde jsi zase byl, ty prase? Oh! Dokud, šup! Koupil jsem ti bar, protože jsi chtěla dělat, co ses vyučila. Ne proto, abys chodila domů nalítá a holka tě celý týden neviděla doma. Jo, holka, najednou máš holku. Sára už je velká, když se jednou dvakrát tady neopozdím, nic se nestane. Když se vzpomenu na tebe, dej mi pokoj. Mě vadí, že chodíš domů pozdě a táhne to z tebe. Mě zase vadilo omezovat se kvůli těm tým terapiím. Já už se nechci kvůli něčemu omezovat, já chci žít. Tohle je manipulace sobecké ženy, bez ohledu na to, jaký dopad může mít její chování na jejich abstinujícího muže. Ona se snaží bezohledně uspokojit své potřeby. On by jí možná před léty udělal dramatickou scénu, ale změnil se, prošel terapií, ona terapií neprošla a tedy zůstává jenom ve své tvrdé manipulaci. No... U nás doma se asi něco děje. Manželka nějak blbne, necítím se tam dobře. Co se děje? Párkrát teď přišla domů a táhlo to z ní. Chodí domů v noci, na holku nemá čas. To známe všichni. Zdřív dejška, viď i ty? To budu poslouchat do smrti, jaký jsem byl a furt pikat za to, že jsem chlastal. Když jsem tě potřebovala, to Sára měla horečky, musela jsem s ní na neurologii, když jí dusilo astma. Nikdy jsi nebyl k mání. Tašky s nákupama jsem tahla já. Do školky jsem jí vodila vždycky jenom já. Jo, ale... Ty jsi tu buď nebyl, nebo jsi ležel a vožralecky si blábolil. Ani na jídlo jsem tě nemohla zbudit. Malá tě neznala jinak, než vožralýho nebo nepoužitelnýho. A o čem se dohadujete? Když jí řeknu, že nechci, aby se vracela domů k ránu, udělá scénu, že to já furt jen dělám, že s ní nikam nechodím, nemám na ní čas. Jenže to říkala vždycky, ale teď už to není pravda. Ale teď to je právě ono, tak kolik jí je, chce se taky pobavit, ne? Chce prostě žít? Když ty s ní někam nechodíš, tak si chce nějak povyrazit. Kolikrát jsem se přemohl a byl jsem s ní na plese, v divadle, jenom kvůli ní. Ale tak tohle je možná ono. Prostě jí nebaví ta tvoje přetvářka. Viktore. Viktore, vstávej, obleč se. Počkej, ještě 5 minut. Vstávej, jdeme na tu premiéru. Jo, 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 to už je dneska. Jo, to je dneska. Aha. Ježiš, ty jsi zase. Dobrý, děkuji. No ale jim to náhodou od té doby, co pracuje v tom baru? Je to otázka, kde se sleduješ, jo? No sleduju, všichni jsme ti přece říkali, že ji nemáš kupovat ten bar. Jo, jenže jste mluvili o tom, že je to riziko pro mě. Že by mě to mohlo zase stáhnout. To no riziko to je? No jo, ale vy jste mluvili o tom, že je to riziko jenom pro mě. Nebo... Pro oba, pro tebe i pro ní. Ta je blbá, když už to nějakou dobu vydržela. Co se děje teďko? No, co se děje, no se mnou, nebo no, s ní? No s tebou, s tobou. Se mnou, spotím se z toho. No to je na opocení této situace. Je blbá.
Hele, jak babe to znám z tvého vyprávění, tak bylo úplně jasný, že i tenhle ten svět sedne. Každá ženská má ráda, když je chlap pozve na skleničku. Ty taky? No. Jo? No, tak snad už ne, ne. Ale, já nevím. Ale prostě poslouchá tam splíny, co si tam přijdou lidi vylejt a vůbec jako u baru se o ní chlapi zajímají, no tak to už to taky bylo, no. Jednou mě kvůli nějakému herci opustila. A pak se vrátila, když zjistila, že by se s ním tak dobře jako se mnou neměla. Odpustil jsi? No, já jsem je vlastně odpustil, ale pořád to asi ve mně zůstává, takže chtěl bych to úplně smáznout, a aby se mi to smázlo i z hlavy a vůbec tam nic nebylo. To už jsi se pokoušel pití udělat, když se. To nefunguje, smazat to nejde. Buď to odpustíš, nebo to neodpustíš. Tak myslím si, že jsem schopný to odpustit. Ale prostě nemůže mě nutit dělat věci, které jí scházejí, ale mě ne. Já nemůžu chodit po plesech a po návštěvách, kde se všichni nalejvají a nepít. Nevydržíš. Až tím problém. Tak malinko. Tak jí to řekni, že s tím máš problém. Tak hodinku, dvě bych vydržel. A řek si, že máš problém s tím tam sedět, bejt a co to s tebou dělá? No, řek si to? Jo, a máme z toho ty problémy, no. A co řekla? No, že prostě, že se mnou nic není, že se mnou není žádná zábava. Na požadavky partnerek spousta chlapů přistoupí a dojede. Oni říkají, chtěl jsem jí udělat radost. Ta žena se domnívá, že když 3 roky abstinuje, že je vše v pořádku, že to stačí, a nebo je jí jedno, co s ním bude. No a řek si někdy ostře, ale opravdu ostře, ať táhne. Opatříš mu novou ženu? Ne, proč? Jsou jí milejší chlapy v baru? Nechci, aby od nás odešla, teď jsem přestal pít kvůli ní. Mě na tom vadí, že mi snad už ani nechce rozumět. Že dřív mi aspoň nadával, ale teď se mnou ani nemluví. Doma je ticho a napětí. Jsem jí volnej. Nevím, co jsem provedl. Karle, je to dost dobrý kšeft. Bude práce pro všechny, na 3 měsíce. No, podlahy v celém novém baráku. Jo. Udělám rozpočet a sejdem se na to, jo? Čau. Babetko Voňová, už se mi po tobě stejská, ale přijdu až v 10. Vychlaď moje brud, půjdem ke mně, můžu až do rána. Drvoštěp. Už je to tady zase. Viktore? Ty mi čteš maily? Ubožáku. Já jsem ubožák a ty chrápeš s prodavačem z Elektra. Není to prodavač. Co my dva máme společného? Prosím tě, nic. Sáru. Když jsi chlastal, byla s tebou aspoň zábava. Teďka? Já se s tebou nudím. Ono ti nestačí, že dřu od rána do večera. A co máme víc než ostatní? To by je všechno málo. Co je to za chlapa? Neřeknu. Já si ho najdu. A dojedeš. Já s tebou končím. Stěhuju se. Přestože ten člověk udělal vše, aby se zlepšil, pokud se nezmění s ním i jeho partnerka, zdá se, že je to vše k ničemu. Ona už ho nemůže sekýrovat, on už seká dobrotu. V momentě, kdy takové ženy ztratí obdiv okolí, co všechno dokázali, jak jsou silné a statečné, že vydrželi s alkoholikem a zároveň ztratí moc nad abstinujícím mužem, ztrácejí i zájem o vztah s ním. Ostěhovala se ode mě s dcerou. Já to doma nějak sám nechci řešit, tak jsem to přinesl sem. Jak ti z toho je? Chci na to přijít. Proč se to stalo? Já jsem dělal všechno, co po mně chtěla. Na co jsi přišel? Nevím. Nevím. Prostě... Mrzí mě to. Když nevím, tak to zablokuješ všechno. Na co jsi přišel? Jako ona třeba
Dřív mi vyčítala, že nic neudělám. A teď, když něco udělám sám, tak slyším, proč se mi do toho pleteš. A proč si do toho pořád pleteš? Ale vždycky přece chtěla, abych jí pomáhal. Jenže ona vlastně jenom říkala, že to chce, ale vlastně to nechce. Ale tak si vzpomeň, jak bylo tobě, když jsi chodil domů na litej, viď? Ono to nejde prostě jenom tak předsvaknout a na všechno najednou zapomenout. Jsi zvykla chudák všechno táhnout sama a teď jsi se vrátil a chceš jí sebrat i s její kompetence. Ale furt mě za všechno sekírovala a peskovala. Ale najednou není za co. Funguju, tak si to vymýšlí. Ty se změnil, ty jsi udělal, co jsi mohl. Ona se nezměnila, ona je teď v situaci, kdy buď si sama ze sebou něco udělá. Ale co s tím? Dělej dál to, co děláš. Pracuj, choď do terapie, starej se o dítě. Co s tím můžeš jiného dělat? A čekat. Starý problém, že jo? Všecko hned. Babeto, když jsi mě obdivovala? Jo, to bylo kdysi. A teď je teď. Dřív, když jsi chlastal, tak si nás aspoň někam vzal na výlet. Byla s tebou zábava. Teď jenom sedíš doma. Počítáš peníze. A pleteš se do domácnosti. Chceš jí zpátky tedy? Já nevím. Tak chceš nebo nechceš? Ale jo, ale... Ale co? Mě prostě nejvíc štve, že toho chlapa v mailu oslovovala tak, jak mě nikdy neřekla. Babetko. Co děláš? Celý život jsi se ke mně choval jako prase. A teď si myslíš, že když pár měsíců sekáš latinu, že se s tebe svanfrním. Vypadni. No, Viktor, já si nemyslím, že jsi viník, že ses nějak provinil v tomhletom případě. Ona se mě dělala léta neschopnýho a teď si strašně diví, že si všechno zařídím a k ničemu ji nepotřebuju. Jenom k tomu pohlazení, ale to už mi odpírá. Už ani to ne. Víš, na žensky se musí v tomhle pomalounku. Si myslíš, že 3 roky nestačí? Jsem myslel, že mě někdy řekne, že se mě zase váží, nebo že má ze mě radost, ale místo toho jen opakuje, že s tebou nic není a žádná zábava a těch peněz zase taky tolik nenosíš. Co se u vás doma teda změnilo? Akorát, že nepiješ. Já myslím, že se změnilo dost. No, tak je to absurdní, ale jako přestal jsem chlastat, přestala mě milovat. Když to se mnou bylo blbý, tak se mnou byla. A jak to začalo být lepší, tak už se mnou být nechce. A myslíš, že už se k tobě nevrátí? Nic se tam nenechala? Nevím, doma ještě něco má, ale už byli u kamarádky. Sára ke mně chodí 3x týdně hrát na klavír. Protože tam, co teď jsou, klavír nemá, musí cvičit. Tati, já ti něco ukážu. Jasně. Vynikající, Sárinko. Velký aplaus, šikovná, moc šikovná. Krása. Jen tak dále. To si Viktor nechá Sáru celý víkend? Jo. Udělají si spolu úkoly, půjdou do cirkusu a můžou mě aspoň cvičit na středeční koncert. Klavírny? Já ti nevím, po kom je ta holka tak talentovaná. Všecko jde. Sára si na Viktora dost zvykla, že? Ani mi nemluv. Vyhrožuje mi, že se chce odstěhovat zpátky domů. A co budeš robit ty cez víkend? Tak já mám službu v baru, takže Štěpán se hodnou se nestaví. Já když se vidím, jaká jsi šťastná, nedokážem pochopit, jak jsi mohla při Viktorovi vydržet tak dlouho. To je jednoduchý. Nosil domů peníze a Sáru má rád. A já jsem si vždycky říkala,
Furt lepší špatný táta, než žádný. Takže jsi začal abstinovat a na to dojelo tvý manželství. Myslíš, že dojelo na abstinenci? Těžko říct. Už jsi zjistil, co je zač, ten chlap? No, zjistil jsem si ho na internetu. Je to majitel celý sítě prodejen Elektra. No, babě to umí počítat, aby si žádného chudáka nenarazila. Ty přece nejsi žádný chudák. Firma ti prosperuje, takovýho chudáka bych taky chtěla. Vydrž, dočkáš se. Tohle bych chtěl slyšet od ní. Hele, tohle to, co říká Marie, to bych na tvým místě nepřeslech. Protože ti říká něco hodně důležitýho. Ale pro svou ženu důležitý nejsem. Ten Lejnový má čistě ručičky a žádný klík nebo lepidlo mu na nich neulpí. Ale tak si vzpomeň, jaký jsi byl ty, když jsi pil. Ženský prostě nesnáší, když chlapi smrdějí, hnusně vypadají a prostě to nefunguje. Ale mě na tom vadí, že mě ponížila jako chlapa. Prostě všechno, co jsem udělal kvůli ní. Tohle to je riziková situace pro tebe, hodně riziková. Ale protože jsi střízlivý a pokud zůstaneš střízlivý, tak ji zvládneš. Víš, že jsem neveril, že z toho dostane. On chvíľu vyzeral úplně hrozně, ale je to obdivuhodné, že se dokázal znova postavit na nohy a rozbehnout firmu. Co je mi to platný, když ho nemůžu ani vidět? Celý roky jsem se snažila ho vybrucovat k tomu, aby nepil. Nebo jsem se věřila těm jeho marným slibům. Já nevím, co ještě. A teď, že ho nemůžu ani cítit. Ale on už nepil a ty si s ním jednala rovnako, jako keď pil. Jednoducho si byla zvyknutá všetko riadiť a určovat. Jednala si s ním rovnako. Kdyby nebylo Štěpána, asi bych od Viktora nikdy neodešla. Štěpán je zkrátka úplně jiný formát. To, co jsem si dovolila k Viktorovi, to bych si ke Štěpánovi nikdy dovolit nemohla. Ani minutu. Ta žena nechce pustit svou moc. A když už ji pustí, otočí to proti chlapovi. Najednou jí přestane záležet na tom, jestli pije nebo ne, přestane s ním počítat a začne si žít po svém. Ale Viktor i na tom, že se mu rozpadlo manželství, má šanci vyrůst. Dobrý den, já jsem Štěpán Hurký. Já vím, kdo si to chceš. No, já jsem vám přišel říct, že vám nechci rozbíjet rodinu. Já... To už se rozbil. No, to jsem nechtěl. Já mám vážnou známost. Tak... Tak si ji nech. Mě to nezajímá, vypadni! Dovedete si to představit? On se nestydí vlíst mi do prodejny a tohle mi tam říkat. Co teď potřebuješ? Já nevím. Už asi nejsem soudnej. Docela by mě zajímalo, jak to vidíte vy a co si o tom myslíte. Co byste dělali na mém místě? No já bych ho zabil. No taky jsem si myslel, že ho zabiju. A když jsem ho viděl, řekl jsem si, za tebe si 20 let dát nenechám. Viktore, já ti docela rozumím, že se cítíš ponížený. Ale všimni si jedné věci. Ona vlastně se cítí ponížená taky. Byla odmítnutá. Jste na tom stejně. Stejně si, frajer. Já bych to na tvým místě těžko ustál. No, všimněte si jedné věci. Viktor chodí do skupiny, učí se tady, drží se toho, co dělá. Vlastně, ať už to dopadne, jak už to dopadne, tak pořád na tom budeš líp společensky, ekonomicky. A vyjdeš z toho pravděpodobně s menšíma škodama než tvoje žena. Teda, co se to děje? Tak takovouhle pochvalu tady teda hned tak neslyšíme. Tam, co pracuju, jsem barman, když mi tady budeš kázat. Celý život jsi se ke mně choval jako prase. Ono se nelze nezamilovat, ale lze udržet jistou míru sebekázně. Babeta se zbavila opory, šla za hlasem srdce a to jí podvedlo. Ono je nutné udržet rozum a srdce v souladu. Zatímco Viktor dlouho neuměl nic pořádně a měl potíže s alkoholem, se rozhodl situaci změnit a vydržel. A trpělivost, porozumění a schopnost konání ve správný čas přineslo výsledky. Ty nemáš klíče? Ahoj. Čau. Máma s tebou chce mluvit.
Já jsem s tebou chtěla probrat něco ohledně Sáry. Aha. Tak čau, já jdu hrát. Ahoj. Já jsem ti chtěla říct, že Sára dostala pozvánku na roční stáž v Americe. Postnu. Na školu klavíru, tance a baletu. Jako jediná po té soutěži. No to je skvělý, ale to mi mohla říct sama, ne? No to sice mohla, ale... Já jsem nechtěla, aby si myslel, že jí to nedopřeju, nebo že ji tam nepustím. Protože ono se to platí. A kolik to stojí? Je to v eurech a musí se to poslat všechno dopředu a já to teďka nemám. Jestli teda chceš, já ti s tím pomůžu. Počkej, ještě nevíš, kolik to stojí. Nech si to od Sáry všechno vysvětlit, za co všechno to je. Tak kolik to je? Na naše 400 tisíc. Říkám, že to Sáře zaplatím. Celý. Tak děkuju. Vypadáš dobře. Jak se ti vede? Dobře. Ahoj. Měj se, ahoj. Na tomhle příběhu je jasně vidět, že když uděláme rozhodnutí, ať zlé nebo dobré, naše skutky se k nám vracejí.